Zase vajíčko? Já pořád vařím vajíčka. Přijdu domů od Karla z kurzu, jdu pozdě. Já vím, že jdu pozdě, on ví, že jdu pozdě. Uvařím večeři a třeba si ničeho nevšimne. Třeba spí. Pojď sem. Kde jsi byla? To mi ani neodpovíš, co? Byla jsi na těch zasraných kurzech, co? Ty náno blbá. Byla jsi na kurzech. Máš 3 hodiny zpoždění a já tady čekám. Kdo mi má dělat večeři, co? Já už ji vařím. Pozdě! Já tě živím, já do tebe zpu prachy. A ty chodíš za nějakým duchovním magorem, co? Jak mám vědět, že tě tam nikde nevojí, co? No co loupeš to vajíčko, když s tebou mluvím? Au, kurva! Nevím, jak se to stalo. Rána do hlavy. Vařilo se 3 hodiny. Krev. Leží na podlaze. Nehejbe se. Já ho zabila. Co mám dělat? Já musím pryč. Nasednu do auta a jedu. A najednou... Další. Jedu dál, jedu, dokud mám benzín. 2 mrtvoly na krku. A najednou mě to napadne. Karel, mistr mi poradí, zvoním. Ano? Ahoj, Karle, tady Sonja. Sonja, čekal jsem tě. Opravdu? Opravdu. Zdá se ti, že jsi rozrušená, ale nesmíš ztrácet naději. Všechno bude v pořádku. Takže ty to víš, já jsem ho zabila, Karle, můžu nahoru. Co? Vrať se zpátky. Musíš se tam vrátit, musíš se postavit svému osudu. Pak ti bude umožněno vstoupit do svatyně. Tak jedu. Polomrtvá strachy. Odemykám. Před síň, pokoj, kuchyň. A tam najdu... Zbav si své, vypadni! Vypadni ti, Čupko, zbav si své věci! Kurva! Vzkaz. Tak není mrtvej. Co mám dělat? Mě napadne, on mě odkop. On mě normálně odkop, prostě mě normálně. On si šetřil prachy na novou káru. Taky beru. Kde jak vzal tolik? Jdu za Karlem. Už nikdy nebudu sama. Mistr mě přijal. To je pro mě? Děkuji. Dostane se ti dalšího zasvěcení. Zatím tady pokliď, ať je ve svatyni čisto. Tak uklízím a peru a vařím vajíčka. Vařím vajíčka. Mistře, můžu na chvilku? Mistře, můžu na chvilku? Já jsem na něco přišel. Já jsem přišel na to, že andělé nejsou jenom dobří, ale oni jsou občas i zlí. A to je dobře. Protože je to problém. Proč se mnou nemluví? Máš pravdu. Nemusíš se bát. Tady se naučíš mluvit se všem. No počkejte. Ono je to dobře, že se mnou občas nemluví. Protože oni už jsou takoví. A někdy je ticho, a někdy zase ne.